A jsme tady. Tak, krásný den. Vítám vás u dnešního rozhovoru, ve kterém si budeme povídat o tom, jak se učit česky z filmy a seriály. Před 2 týdny jsem si na stejné téma povídala s Martinem Hasmanem. Tehdy jsme se spolu bavili nejen o tom, proč se oba z filmy a seriály tak rádi učíme cizí jazyky, ale hlavně o tom, jaké aplikace a techniky nám v tom pomáhají. Pokud by vás to zajímalo, tak záznam rozhovoru najdete na YouTube Czech Time anebo tady na Facebooku také, když budete rolovat hodně dolů, tak ho tam někde objevíte. Už tehdy jsem taky slíbila, že to nebude jediný rozhovor na toto téma, protože si myslím, že filmy a seriály mají pro naše učení jazyků velký potenciál a mohou nám toho dát opravdu hodně. No a jediný problém je často v tom, že úplně nevíme vždycky jak na to, že vyzkoušíme jeden nebo dva nějaké způsoby, nejde nám to tak, jak jsme si původně představovali nebo jak jsme si mysleli, že to půjde, a tak to přestaneme dělat s tím, že to nefunguje. Přitom by často stačilo jenom změnit trochu úhel pohledu, zkusit to ještě nějak jinak. No a abychom všichni měli dost inspirace a nápadů, co ještě by se dalo vyzkoušet, tak jsem se rozhodla udělat tuhle sérii rozhovorů, kde se ptám lidí, kteří se s filmy nebo se seriály nebo s obojím dlouhodobě cizí jazyky učí, na to, jak to dělají, co jim pomáhá, co všechno se pomocí filmu a seriálu učí, jaký mají systém, nebo naopak, jestli vůbec žádný systém nemají. Zkrátka, jak to funguje u nich. Pro ty, kdo mě ještě neznáte, se krátce představím. Mé jméno je Lenka Suchomilová, jsem lektorka češtiny pro cizince a autorka projektu Czech Time, ve kterém pomáhám středně pokročilým a pokročilým studentům češtiny jako cizího jazyka dostat jejich češtinu přesně na tu úroveň, na které chtějí nebo potřebují mít. Vždy se snažím o to, abychom společně na té naší cestě, kterou spolu jdeme, používali maximálně efektivní způsoby učení a hlavně, aby studenty čeština bavila a aby opravdu žili. Mým hlavním projektem nebo službou je konverzační klub, ve kterém se studenty každý den píšeme a mluvíme česky. Každý den ode mě taky dostávají zpětnou vazbu na svou češtinu a postupně tak svou češtinu zlepšují a dostávají dál a dál. Jednou měsíčně také máme v klubu takzvané filmové konverzace. Ty fungují tak, že studenti ode mě vždycky dostanou sadu pracovních listů k nějakému českému filmu, podívají se na film, udělají cvičení na poslech, čtení, psaní, gramatiku, slovíčka a pak si o tom všem společně povídáme. No a v současné době se taky můžete úplně zdarma přihlásit na 3denní minikurs, který má stejné téma jako náš dnešní rozhovor, tedy jak se učit česky z filmy a seriály. A v tomto minikurzu se budu snažit shrnout to nejdůležitější know-how, které jsem za posledních několik let, co s filmy a seriály pracuju jako lektorka i jako studentka, nazbírala. Minikurs začíná 11. září. Odkaz na přihlášení vám dám po vysílání do popisu videa nebo do komentáře, podle toho, jak se mi to povede. Pokud by vás to zajímalo, tak se určitě přihlaste. Jak jsem říkala, je to úplně zdarma, takže nic neriskujete. No a pokud by vás zajímalo cokoliv dalšího, tak mi určitě napište, když budete mít nějakou otázku k tomu, co budeme dnes říkat v průběhu tohohle rozhovoru, tak pište do komentářů a my se pokusíme v průběhu odpovědět. No a teď už ale pojďme k mému dnešnímu hostu, kterým je John Campbell. John se s filmy a seriály učí česky už několik let, a jak se mi uslyšíte, tak výsledky jsou velmi, velmi dobré.
Tak, Johne, já tě tady moc vítám. Děkuju, že jsi přijal mé pozvání, že jsi tady teď s námi. Moc si toho vážím, protože neznali jsme se, je to taková naše premiéra. A na začátek bych tě poprosila, jestli by se snad našim divákům mohl krátce představit. Jo, tak Lenko, děkuji za pozvání. Já jsem tady rád a rád s vámi... Ahoj všem divákům nejdřív a rád s vámi sdělím mé zkušenosti. Já se jmenuji John Campbell a pocházím ze Severního Irska a teď bydlím v Česku, přesně v Brně. A jo, pracuji jako truhlář a to asi všechno o mě zajímavého. Já myslím, že toho určitě bude víc, ale dobře, necháme si to na později. Tak jak dlouho se učíš česky a proč ses začal učit česky? Lenko, já jsem se začal učit česky asi před... vlastně nevím. Já jsem spolu s manželkou, což je Češka, takže to je hlavní důvod. Moje manželka je Češka. A ona mluví dokonale anglicky, takže já jsem vlastně nemusel, ale já jsem se rozhodl se přestěhovat sem do Česka a tady se mluví česky, takže podle mýho názoru to by bylo, nejlépe se učím česky. Její rodiče a... nemluví anglicky, jako jenom barvy a nedomluvíš jenom s barvama, takže... Počítání do 10? Jo, to taky ne. Ale jo, tak to byl můj hlavní důvod. A už tady bydlím, takže těch důvodů je víc. V práci mluvím výhradně česky. Jo, takže na začátku já jsem to dělal z lásky, protože to je moje žena, nebo byla moje přítelkyně v té době, takže já jsem si myslel, tak to je všechno, to je její kultura, její jazyk vlastně, takže já chci o ní dozvědět víc a tím způsobem já jsem se začal naučit česky. Takže to je hlavní důvod a... No jo. Super. A jak ses učil tedy na začátku česky? Jak jsi začínal? Měl jsi nějaké kurzy, učebnice, online kurzy? Co bylo na začátku té cesty? Úplně na začátku, jako každý žák češtiny, já jsem začal s Duolingo. Jo, Duolingo, slavný Duolingo a ta slova, co nás hrozí. Jo, a vlastně moje manželka, ona je učitelka češtiny, takže ona studovala, jak učit česky, a já jsem taky studoval, jak se učit česky, takže my jsme pomohli nějak navzájem. A s tím Duolingem, nebo s Duolingo, nevím, jak se to skloňuje. S Duolingem. Ano, s Duolingem, jo. To mě hrozně moc pomohlo, protože to není jako, nemusíš studovat 5 hodin každý den, nebo můžeš, ale to doporučuje 15 minut. 15 minut a můžeš se učit jazyk. Já s tím už nesouhlasím, ale to je skvělý na začátku, protože nechceš slyšet, když máš před sebou hromadu práce, nechceš slyšet, že to je hromada práce a musíš začít několik hodin denně a jo, aspoň na začátku to je, vlastně ani nemůžeš věnovat tolik času a možná taky nechceš, protože nevíš, co z toho bude, jestli a obzvlášť pro mě to byl můj druhý jazyk. Já jsem se učil trošku němčiny a francouzštiny.
Ale to je úplně jiný systém. To tam ve škole, nebo u nás ve škole neučíš se, abys mohla mluvit. Nebo ani poslouchat, protože já si pamatuju, jak ve škole my jsme vždycky nechtěli poslouchat, protože učitel spustil nějakou nahrávku a rodil mluvčí. Nás se zdalo, mluvil hodně rychle a my jsme vůbec nerozuměli a my jsme měli nějaký pracovní lístek a neviděli jsme, co tam vůbec napsat. Takže to je moje zkušenost. To byla moje zkušenost s jazykemi. Takže já jsem měl obavy jak na začátku. A hlavně, že ve škole ten jazyk není vůbec živý nebo reálný. To je jenom učebnici. A já s těma učebnicema už nemám problém. Ale ve škole, když to je jenom učebnice, tak to není zajímavý. To není zajímavý pro mě jako dospělý a vůbec nebylo zajímavý pro 10letý Johna. Jasně, jasně. Chápu. No a co teda v češtině bylo jiné? Začal jsi s Duolingem a potom? Jak to pokračovalo? Jak jsem pokračoval? Já jsem musel pokračovat. Musím přiznat, že mám docela velkou motivaci. Už tady bydlím, jo, ale na začátku moje přítelkyně a teď moje manželka, tak musíš mít nějakou vnitřní motivaci, jinak nepokračuješ. Co byla otázka? Jak jsi pokračoval po Duolingu? Jsi říkal, že jsi začínal s Duolingem, ale Duolingo tě určitě nedostalo na tuhle úroveň, na které jsi dneska. To bude, věřím. Nic ne. Proti Duolingu, ale... Ne, Duolingo má své výhody a nevýhody, ale to je dobrý aspoň na začátku. A jak jsem pokračoval potom, my jsme hodně mluvili s manželkou a manželkou? A pak manželkou a já jsem chtěl, no pak potom já jsem už měl po ruce rodilýho mluvčí, takže to je dobrý, ale nemůžeš celý den mluvit s někým a zvlášť na začátku ten rodilý mluvčí musí mít hodně trpělivosti, protože to bude hrozně pomalu, musíš přemýšlet na gramatiku a na slovy. A jak jsem pokračoval, tak Duolingo byl první. Potom. Co byl potom? Asi hned jsem začal s autentickými materiály. Takže já jsem hledal něco, které mluví rodilý mluvčí, abych mohl poslouchat, jak mluví, jaký je přízvuk, jaký chyby dělají, ale správné chyby, jestli to můžu říct. A, určitě. No. A jo. Tak já jsem věděl, že musím hodně poslouchat, hodně inputu, protože nemůžu jen tak vymyslet slova v češtině, sám od sebe. Musím to nejdřív buď číst, nebo nejlépe poslouchat, protože jestli něco jenom čtu, nevím, jak se to přesně vyslovuje. Takže já jsem věděl, že musím hodně poslouchat a... Já jsem chtěl ještě zapojit do té kultury České republiky. Takže mě napadlo najít nějaký seriál nebo film. Film asi
první film, na co jsem díval v češtině, byly Pelíšky. Mm-hmm. A já jsem měl samozřejmě anglické titulky a to bylo jako zajímavá zkušenost. Já jsem tomu moc nerozuměl. Já jsem nerozuměl té češtině a já jsem nerozuměl taky tomu kontextu kulturnímu. Jo. Skoro nic jsem nerozuměl, ale já jsem věděl, že to je... Musím konečně tomu rozumět. Takže jak... Ale jak se to dělá? Postupně já jsem začal s těmi seriálemi a filmy. Když slyším nějaký neznámý slovo, neznámá slova, tak jsem to podepsal. Já jsem to někde napsal do balíčku karet, jako flaška. Jasně. Takže a měl jsi to říct jako opravdu fyzické na papíře, anebo jsi měl nějakou aplikaci jako flashcard? Na začátku já jsem měl papírový, ale teď mám Anki. A když se podívám do statistiky na Anki, já vidím, že mám jich tisíce. Takže já vlastně já jsem si uvědomil, že nemůžu pokračovat s těmi papírovými kartičkami. Protože to bude tisíce a to se dál tak nedalo. Takže já jsem začal na počítač. Já jsem tam skládal ty kartičky na Anki. Vlastně já jsem začal používat Quizlet, ale problém s tím je, že to se opakuje vlastně jak chceš, nebo každý den. Máš balíček. Není tam ten systém toho opakování, že by ti to... Není. A to bude buď každý den, a to taky na mě hodně se skupilo. Jako těch karet. Takže já jsem... No na Anki to je nejlepší, protože to se jenom opakuje, když se má nějaký software. Jo. Takže to není každý den opakování. Jenom když to budeš nepamatovat, to tě ukazuje a pak musíš zase usilovně zkusit zapamatovat nějak. Uh-huh. Takže to pro mě, za mě to je nejlepší. Anki, jo, to je asi nejlepší. Jo. Anky mi funguje taky skvěle. Já se ještě vrátím k těm pelíškům. Když jsi říkal úplně na začátku, že jsi to byl tedy první film, který jsi v češtině viděl a že jsi tomu ještě moc nerozuměl, tak jak jsi s tím pracoval? Bylo to jenom poprvé o tom, že jsi se podíval z titulky, nebo už tehdy se snažil tomu nějak rozumět víc, překládat si slova nebo něco dohledávat? Jo, jako první film byl Pelíšky, protože Češi říkali, že to je klasika. To musíš se na to dívat. A oni mají k tomu nějaký vztah, ale já ne. Tak když se na to jsem díval, tak já jsem tomu vůbec, skoro vůbec nerozuměl. Kulturně a jazykově. Jo, a já vím, že pro mě a asi pro každého nejdůležitější je čas strávený s tím jazykem. Takže, abych neměl z toho plný zuby, já jsem nechtěl překládat každé slovo, co jsem nerozuměl, protože to by bylo každé slovo vlastně, nebo každé druhé. Takže já jsem jenom... Nevím, já jsem neměl vlastně nějaký systém, jenom když to mě začíná Jako myslíš, když tě to už přestávalo bavit, že jsi zdal pauzu? Jo,
jo, buď pauzu, nebo že toho dělám hodně. A já si myslím, že naše mozky jsou kouzelní. Jako, když to slyšíš, nebudeš to hned pamatovat navždy. Ale když to slyšíš, to se uloží někde v temné rohu Pak to mozku. vykoukne. A pak, když, nevím, když mluvíš, to tě napadá, a to by bylo dobré slovo, možná. Ale nemusíš, každé slovo, jo, jako ty slova, co znám, nemám jak, no, jako studovaný. Jako jsem každé slovo nedal do těch karet. Jasně. Takže hodně jsem poslouchal a jo, nějak to se vstřebávalo u mě. A tak. Jo, tak, no, pelišky, ty se mě zeptala na pelišky, já jsem už o tom nemluvím. Tak pelišky. A já si myslím, že to je důležitý poslouchat, dělat věci, co je těžký, pak to nechat, dělat něco jiného a pak můžu vrátit a to bude lepší, to bude potom lepší. Jo. Protože já jsem potom Duolingo vůbec nepoužíval, ale po roce nebo tak nějak, já jsem se vrátil k tomu Duolingu a já jsem udělal tu závěr Jaký ten test závěrečný? ten test na konci. Na mém konci. A já jsem to dal vlastně. A já jsem ale Duolingo nepoužíval. Takže to znamená, že když dělám něco jiného, to pomáhá. To funguje i na Duolingu. Jo. Jo. Jasně. Takže opakování. Včera mi řekla manželka, že opakování je matka moudrosti, protože my máme takové přísloví u nás, že opakování je matka učení se. A jsem chtěl to říct jí, ale ona řekla, ne, tohle neříkáme, to je opakování matka moudrosti. A to dává smysl, to je spojení nějak. Jo. Super, super. A podle čeho si tedy vybíráš filmy a seriály? Je to podle toho, co ti doporučí Češi, že je ta klasika, že bys to měl znát, nebo se snažíš vybírat podle něčeho jiného? Jaká máš kritéria? Jo, já jsem si uvědomil, že většina Čechů se nedívá na filmy a seriály, jak u nás, nebo spíš, když jsem se někoho ptal, co je dobrý v češtině. Jako já chci se učit česky, a chci se dívat na nějaký dobrý seriály nebo filmy. Oni neví, oni radši se dívají na něco v angličtině, takže to mají naopak, ale na rozdíl od nich nemám první, nebo neměl jsem první tušení, co bude dobrý. Ale na konci já jsem našel českou televizi, jak mají vlastní webovou stránku. A jo, tam mají spoustu seriálů a filmů. Nebo filmu vlastně nevím, ale Ale seriály tam jsou. seriály tam jsou. Takže to, já jsem první seriál, na které jsem díval, byl asi Osada. Jestli to znáš, to Osada, to je jenom lidi jsou na dovolené někde a mají nějaký problémy nebo jako Běžné malichernosti. problémy, které mají lidé na dovolené. Jo, takže ta slovní zásoba tam nebyla tak složitá. Ty každodenní věci. No, já jsem hledal nějaký seriál, který řeší každodenní věci, protože nechci hned začít s nějaký kr něco. Nějaký krimi, jo.
kde ta slovní zásoba bude mnohem specificky. Mm-hmm. Takže já jsem začal s něčím jako každodenní věci na dovolené. Mm-hmm. A to bylo hrozně dobrý a to mě zajímalo, protože to je byly to ty každodenní věci, které si potřebovala, mohl si ty věci zase použít, že jo, potom, když ty ses do těch situací dostal. Jasně. A kromě Osady doporučil bys ještě nějaký další film nebo seriál dalšímu cizinci? Co bys doporučil ty? Záleží na podle zájmu. Toho, co má člověk rád. Ale mám rád tu Osadu. Na každodenní věci a ještě jak se to jmenuje? Vyprávěj. To je taky, to je trošku dějepisu vlastně, protože to se odohrává v 80. nebo když taky, ono to začíná v 60. letech a pokračuje to až do roku 2000 něco, takže to je opravdu taková kronika, je to hodně dlouhé ten seriál, ale taky ho mám ráda. No. Jo, máš pravdu, vyprávěj byl dobrý na dějepis, na tu kulturu, na ten kontext. Kultura, jo. Tak to byl skvělý v rámci toho a taky řeší každodenní věci, takže občas je tam něco složitější, ale většina je tam co můžeš slova a věci, co používáš každý den. A pak jsem se díval na krimi seriály. Takže jestli to vás baví, já bych to poručoval, co ty případy prvního oddělení. To je asi moje nejoblíbenější. Já se můžu na to dívat furt kolem dokola. To je první dvě řady byly nejlepší a pak třetí je trošku slabší, ale dá se to vydržet. Jo. A jo, tak případy prvního oddělení. A já mám pocit, že i když je to o je to kriminálka, je to kriminál. Jo. Ten jazyk není úplně těžký. Jo, používají slova jako podezřelý a obvinění. Nebudu používat jako každý den, ale to mě zajímá, takže to pomáhá. A ještě jeden seriál je to. Tak případy prvního oddělení a 90. 90. Jak byly ty vraždy. To je, já nechci nic zkazit, takže tam jsou vraždy a jestli to vás zajímá, tak můžete se na to podívat. Ale, jo. A nejsou na tebe 90 zase těžké jazykově, protože případy prvního oddělení mi připadá, že je opravdu taková, že tam je hodně té češtiny, která se používá právě každý den, ale 90 mě už třeba připadají jazykově trošku komplikovanější. Jak to vnímáš ty? Jo, já to vnímám úplně stejně. Já se dívám na Osadu a případy a já se cítím, jo, rozumím úplně všechno v češtině a pak se dívám na ty případy. 90. 90, jo, 90. A pak já jsem občas ztracený. Takže to je taky dobrý. Dívat se na něco, co rozumím jako docela poměrně dobře a pak na těžší věci. Super. Jo. Napadne ti ještě nějaký další třeba film? Jsi mluvil o těch pelíškách a pak o seriálech. Napadne ti nějaký film další český, který jsi viděl? Nebo který jsi viděl i několikrát, který bys mohl doporučit? Jo.
Tak už pelišky doporučuju, ale ne zátečníkům. Jo, pokročili, to by bylo lepší. Protože nic ve zlem, ale začátečníky nebudu rozumět. Já furt asi nerozumím úplně všemu, ale no. Pelišky to je v časem dobrý, ale co ještě? Kolia. Já, a to je dobrý film, to je o nějakým klukovi, on je Rus a on bydlí z nějakého důvodu, už si nepamatuju, v Česku a o něm stará nějaký starý muž, co nikdy nechtěl děti, takže to je nějaký proces učení. Učení se pro oba. Ale já s tím Koliu trošku soucitím, jako cizinec. Jiné okolnosti, samozřejmě, on to měl mnohem těžší, ale já s ním jako soucitím. Já jsem Koliu viděla snad 10krát, ale pokaždé u něj brečím, takže... Jo, to je... To mě dojímalo. Taky. A ještě nějaký film, já bych si nechal doporučit vlastně, protože já vždycky hledám nějaký filmy. Ale jo, a ještě jeden, já si nepamatuju název, možná Vlastníci. Jo. To. Ale já jsem se na... A Vlastníkům rozumíš? Jestli je někde rychlá čeština, tak je to ve Vlastnících. Jo, já jsem se na to díval před 2 rokama, nebo i dřív. A musím říct, že to bylo hrozně těžké. A musím se na to dívat asi teď, abych věděl, jak tomu rozumím teď. Protože hodně času uplynulo, takže možná tomu budu víc rozumět. Ale to jako hra... Promiň. U Vlastníku já mám pocit, že... Ne, promiň ty. U Vlastníku já mám pocit, že není těžká čeština jako lexikálně, ale právě tím, jak je strašně rychlá, tak tam si myslím, že i Češi občas mají problém jako chytit všechna slova, že to není úplně jednoduché. Zvlášť u některých těch postav, samozřejmě zase ne u všech. Ale... A ti vlastně jenom ještě jedna věc. To je jako hra skoro. A skoro nic nemůžu vyčíst z kontextu, protože celý film se děje v pokoji a probírají mezi sebou. A tam bude nějaký problém s ubytováním, ale jo, musím hodně soustředit. Taková Vlastníci jsou naprosto typická schůze. Vlastníci jsou naprosto typická schůze bytového družstva, protože když Češi bydlí v nějakém paneláku nebo v nějakých takových těch řadových domech, kde je víc různých bytů v domě, tak většinou je tam právě nějaké takovéhle družstvo nebo sdružení, kde se ti lidé scházejí a řeší takové ty věci kolem toho domu, těch společných prostor a tak. A co mám zkušenost, tak všude to vypadá přesně takhle. To je naprosto... kulturně přesně vysachycené, bych řekl. No. Dobře. No. Tak jo, ještě něco ti napadne? Zatím ne. Dobře, tak jo. Ty jsi mluvil o tom, že si vypisuješ slovíčka, která neznáš. Pracuješ s filmy ještě nějak jinak? Používáš je ještě na něco jiného, než na tu slovní zásobu? Vypisuješ si třeba nějaké gramatické struktury nebo výslovnost, jestli zkoušíš? Jsi mluvil hodně i o tom poslechu, porozumění, tak to je jasné. Ještě něco tě napadne, na co jsi vlastně filmy využíval nebo seriály? Ano, to je vlastně
co je v tom dobrý s těmi filmy, protože to má úplně všechno. To má tu slovní zásobu, gramatiku, samozřejmě výslovnost a přízvuk. To má úplně všechno. Takže když chci na něco soustředit, tak můžu jen tak vybírat. Dneska jde na výslovnost, dneska pojedu výslovnost. Jo. Takže na tu slovní zásobu, jak jsem říkal, já mám kartičky a taky na tu gramatiku, to se taky dá, jestli je tak, tam nějaká věta, které nerozumím, tam si gramatiky, tak dám do těch karet. Takže s tím pak pracuješ stejně jako se slovíčky, vlastně s tou gramatikou. Ano. Jo, s gramatikou to je dobrý, protože občas tam nemluví o spisovně. Dokonce ani ne. Tam je spisovně, nespisovně a pak hovorová čeština. Takže skoro tři typy, že jo? Tak tam mají... Tak oni tam jsou občas i nějaké vulgarizmy a tak, takže ono tam těch typů je hodně. Dialekty tam občas jsou... Záleží, na co jo. Se dívá. No, to taky. Takže to. A já chci se učit nejen jeden typ té češtiny. Chci mluvit spisovně, nebo co nejvíc spisovně, když je to potřeba, ale pak nechci jít do hospody a pak tam mluvit spisovně. To by... Nevím, to nefunguje. No. To taky nefunguje. Takže ty seriály můžeš vybírat podle toho taky. Jestli chci něco spisovního, tak můžu vybírat něco... To se bude asi tak... trošku špatně hledat spisovní seriál. Tak jo. Jo. Ale no, asi jsou lepší způsoby než seriály na spisovnou češtinu. Ale to se dá. Tak, nebo v případech mluví spisovně s tou paní zástupkyní, nebo co a tak. No. Což si ale zase myslím, že je skvělé přesně tohle to na ten kontext, že vlastně z těch filmů a seriálů můžeš poznat i to, v jakých situacích je dobré používat tu spisovnou češtinu a v jakých situacích naopak tu hovorovou. A přesně si myslím, že je to ten ideální zdroj na to, jak se vlastně naučit tu hovorovou češtinu, protože tu samozřejmě v učebnicích najdeš minimálně a když posloucháš nějaké rádio nebo něco takového, tak tam k tomu zase nemáš tu textovou oporu, takže tady máš vlastně titulky, takže víš přesně, co máš hledat, když to potřebuješ hledat a zároveň máš i ten kontext té situace, kde to můžeš použít a přesně vidíš vlastně, co a jak to funguje. Takže na to mi právě přijdou filmy a seriály úžasné. No. Super, super. Napadne ti ještě něco dalšího, co si z toho bereš ty? V rámci výslovnosti a přízvuku, to je dobrý. Já samozřejmě můj přízvuk a výslovnost chce práci, ale to by bylo mnohem hůř, kdybych jenom četl, nebo jenom z učebnici. No to, tam se dá poslechnout, ale seriál je dobrý, nebo film je dobrý, protože to je celou hodinu. A za mě to je lepší. A mně i na tu výslovnost přijde důležité to, že vlastně vidíš ty lidi, vidíš, co dělají s tou pusou, jak se u toho tváří, jaké tam jsou emoce. To v té nahrávce v učebnici nikdy není tak živé a nemůžeš si to tak dobře představit a tak dobře pak napodobit, když si to třeba zkoušíš nebo tak. Takže taky se vidím, že to je. Jasně. Tak jo, co bys poradil někomu, kdo...
se třeba chce učit z filmy a seriály, ale nejde mu to. Nedaří se mu z toho si něco vzít. Jak bys mu doporučil začít? Já bych naopak, řekl, co dělat a co nedělat? Asi... Já bych řekl asi, že to se ti jenom zdá, protože když nebo já nevím, ale mám pocit, že když posloucháš a máš titulky tam a čteš, musíš něco učit. Ale když to opravdu nejde, musím dělat, no to záleží, co chceš se učit. Jestli se mi zdá, že nepoužiju správnou gramatiku, takže musím nějak na to soustředit. Jako vyzobat něco z toho seriálu, jako nějaký příklad. Když vidím něco, co nepoužiju, nějakou gramatickou strukturu, takže já to vezmu a pak z toho mám příklad. A nějak to dělám, aby to pro mě mělo nějaký význam. Takže jo, to je nová gramatická struktura. Ale ta věta, nikdy to nebudu říct. To je problém taky s tím Duolingem. Jako... Nic, ne. Když je v kuchyni pod stolem. Jo. Jo, něco, co nikdy nebudeš říct. Tak změním ty slovy a pak se zase opakování je matka moudrosti. Nebo pro mě učitel. Chvilku. Rádio? Rádio? Můžeš mi prosím tě dát nabíječku? Já mám 10%. Jasně. Ale jo, já si myslím, že tohle je hodně důležitý tip, nesnažit se zvládnout všechno najednou, ale vybrat si tu jednu věc, ve které se chci zlepšit, nebo na kterou se teď chci soustředit a dělat jenom to jedno. A je jedno, jestli výslovnost, nebo jestli tu hovorovou češtinu, gramatiku, nebo poslech. A jestli někdo se cítí skličený z toho učení, to se stává, jako občas budeš mít pocit, že to ti jde, a občas ne, občas úplně naopak, že nic ti nejde do hlavy, ale jestli to dáš postupně, takže jo, jestli to dáš postupně, to budeš něco učit. Buď pomalejší, nebo na mobil. Prosím tě, to mám zapnutý vedle toho. Promiň, ale já nechci, abych zmizel. Aby si umřel, ano. Mám jenom 10% a já se bojím. Jasně. Tomu rozumím. Jasně, takže vybrat si jednu věc, nepropadat panice, nestrácet naději. A co ti pomáhá ve chvíli, kdy právě máš ten pocit, že jsi sklíčený, jak jsi říkal, máš pocit, že to nejde. Máš nějaké takové metody, co ti zase vrátí energii a vrátí chuť do toho učení, kromě manželky, tu každý nemá. Jo, asi zapomeň, proč se učíte. Asi diváky měli nějaký důvod na začátku. A jestli to je těžký, občas, občas se na to nevzpomínají. Takže připomenout si ten hlavní důvod, proč to dělám, proč se učím. Jo. Občas musím dělat
musím se učit ty věci, co mě nebaví. Tak musím. Tak nemůžu celý život dělat jenom ty věci, co mě zajímají. Protože no, pracuju a to mě mluvit s někým v obchodě, to mě vlastně nezajímá. Dej mi to. Dej mi ten kabel, prosím tě. Zasuku nepotřebuji. Omlouvám se všem divákům. Hlavně, že jsi s námi. Jo. Jestli to se vůbec nabije. No, 5%. Poslední chvíle. Poslední slovo, poslední věta. Ne, to už se to nabije. Tak to je dobrý. Ale jo. To bude těžký, ta cesta bude těžký, ale no, když seš, nebo jste, když jste skličení, jo, jak jsem říkal, musím dělat věci, co mě nebaví, jo? Takže budu se cítit, že to je těžký, to mě nebaví, já už chci vzdát. Potom se vrátím k něčemu, co mě baví. Protože já budu se něco učit, ale jako podle nálady. Podle nálady. Jeden den něco mě baví, druhý den to mě už nebaví. Tak. Super, tak to... super. Takže musím si vybrat, co mě baví, musím si vzpomenout na to, proč to dělám. A pak prostě chvilku vydržet. A ono to zase přejde. Je to tak? Je to tak, to je život. Život je těžký. A čeština je ještě těžší. No počkej, já jsem chtěla optimistický závěr, tak to se nepovedlo. Zkus něco jiného. Ale, no, to, jestli to zvládáš s tou češtinou, takže to jste šikulci. Dobře. Tak je těžká, ale je krásná třeba. To by šlo? Jo. To se jedno vyplatí. To se vyplatí. Dobře. Máš nějaký hezký příběh s češtinou, který se ti stal třeba v poslední době? Nějaký hezký zážitek? Potřebuji ten pozitivní konec. Jo. Nebo mám zážitky, ale... No, tak... Já jsem se přestěhoval sem zase, jako po druhé v únoru. A já jsem hledal práci. A já jsem měl pár rozhovorů. A protože jsem truhlář, musím... Já jsem šel na rozhovor s někým v nějaké firmě. A všechno, podle mě, všechno bylo úplně v pohodě. Já jsem nějak domluvil a já jsem měl otázku, jestli mi dají oblečení prostě, jestli mají pro mě nějaký stejnou kroj, jestli to mi dávají, nebo to musím sehnat sám. A já jsem neříkal uniforma nebo stejnou kroj. Já jsem řekl jenom kroj. Takže já jsem ptal, pane, jestli mi dáte nějaký kroj, a on asi věděl, co jsem myslel, ale jo, to. A jo, tak to byl jeden zážitek. A bylo to aspoň někde na Moravě, nabídli ti nějaký hezký, třeba hanácký kroj, nebo nějaký valašský. v Brně jenom, takže nevím. Já mám pocit, že moje manželka vždy říká, že Češi jsou jako kokos. Je to tak? Mm-hmm. To ovoce, takový tvrdý navenek, ale sladký a, no, a dobrý uvnitř. A to chce práce, abych tam... Aby ses dostal do kokosu. Ale čím víc se učím tu češtinu, tím víc
je to... se dostanu do toho kokosu. A, jo, je to tak. Tak to je krásné. A mám pár kamarádů, kteří mluví dokonale anglicky. A to je dobrý, když se mnou mluví taky česky, protože to znamená, že můžeme domluvit a nemusíme vždycky mluvit jenom anglicky. Super. Jo. No. Tak jo, krása, moc děkuju. Já myslím, že tady zazněla spousta inspirace na to, jak se v češtině zaměřit, na co se dívat. Myslím, že jste dostali i spoustu tipů na to, co by vás mohlo zajímat, co si můžete třeba najít a sami se na to podívat. Moc děkujeme všem, kteří s námi vydrželi až do konce. Pokud vás napadne nějaká další otázka, tak nám ji určitě napište do komentářů, klidně i později. My se pokusíme odpovědět, pokud ji najdeme. A teď už vám popřejeme krásný zbytek léta. Budeme se na vás těšit někdy jindy, někde jinde. A zatím se mějte přesně tak, jak chcete. A užijte si den.